just went a little like this and twist. Ahoj, nebo dobrý den. Vítám vás opět u našeho turistického pořadu, který nás tentokrát zavedl do Chomutova. Tady zhruba 10 minut pěší chůze od historického centra města najdete tento hotel, který vás svojí atmosférou přinese do 30. až 40. let minulého století v americkém Chicagu. Tak pojďme na návštěvu. Nově zrekonstruovaný chomutovský hotel Chicago tvoří dva vzájemně propojené domy staré více než 100 let. Svým hostům nabízí skvělé ubytování i restauraci. Sportovně založeným rodinám pak sportovní aktivity v blízkosti hotelu. Vhodný je také pro pořádání večírků i oslav. Atom bomb baby, boy she can start. One of those chain reactions in my heart. A big explosion, big and loud. Mushrooms me right up on a cloud. Kolik pokojů a s jakou výbavou hotel nabízí? Hotel disponuje 21 pokoji, jednolůžkovými i dvoulůžkovými. Každý pokoj má své sociální zařízení, koupelnu, záchod, sprchu. V pokoji je šatní skříň, posezení. V ceně ubytování je i snídaně? Samozřejmě, v ceně ubytování snídaně. Jak je to s parkováním? Parkoviště máme u hotelu, přímo u hotelu, hotelové parkoviště a hoteloví hosté mají parkování zdarma. No a nějaký tipy na výlet v širokém okolí? Kousíček od hotelu je Bezručovo údolí, je to nejdelší údolí v Krušných horách. Je výborné na výlety na kole. V Chomutově máme Kamencové jezero, což je jediné jezero svého druhu na světě. Vedle Kamencového jezera je akvapark, vhodný pro rodiny s dětmi, kde jsou tomogány a děti se tam vyřádí, a naproti je sauna, kde mohou hosté odpočívat. Já ještě doplním, že v blízkosti hotelu najdete také zimní, fotbalový i atletický stadion a celoročním lákadlem je určitě chomutovský zoopark. Pokud budete mít chuť na stejky, burgery nebo žebírka, pak určitě přijde vhod restaurace a bar hotelu Chicago, zařízené taktéž v americkém stylu. V nabídce je široký výběr nápojů, včetně míchaných koktejlů a typická americká kuchyně. No a to je ta pravá americká kuchyně. Co si pod tím můžu představit? Můžete si pod tím představit tady hamburgery, můžete si pod tím představit stejky. Máme stejky dokonce i z exotických zvířat, jako je třeba medvěd, bizon, zebra. Pak máme jako ty hamburgery, máme domácí samozřejmě pečené. Pečeme si i vlastní bulky, máme brioškové těsto, máme celozrnné těsto, máme i bezlepkové těsto pro dietu. Tak dál. Já se zastavím u toho medvěda, toho jako jste sám skolil asi, ne? Proto jak se na vás koukám, že jo? Ne, na to jsme čekali rok, je ze Slovinska, má rodokmen, všecko, takže to... Není tady z lesoparku. Ne, bohužel, není. Jasně, v nabídce máte ale i míchaný nápoje a kvalitní alkohol, že jo? Ano, takže koktejly máme skoro všechny, ty známý, který tady vidíte. Máme hlavně i značkový rum. Kvalitní, máme maloseriový rum, máme třeba, já nevím, whisky celého světa. Zkrátka dobře, nabídka je pestrá, ale nejenom o jídla, o pití to tady je, konají se tady i zajímavé akce, je to tak? Určitě, o víkendu tady pořádáme tematické večery i s muzikou, například Chicago 30. 40. let, ale tady stylová hudba, stylové prostředí. To jsem se snad dočet na internetu, že to jsou dobové noviny na stěnách a dobové reklamy, je to tak? Ano, přesně tak. Hotel Chicago s vynikající americkou restaurací v Chomutově vřele doporučujeme. Bližší informace na těchto webových stránkách. A vy se sem přijďte buď ubytovat, anebo výborně najíst. Ahoj. Atom bomb, I want her in my wigwam. She's just the way I want her to be.
a million times hotter. TNT, Adam Bomb, baby little Adam Bomb. I want her in my wigwam. She's just the way I want her to be. A million times hotter. TNT.